Dobrý večer, já se hlásím z Malé Hraštice, mé jméno je Petr Lukáš a jsem tady s Miroslavem Durdilem. Pijeme, slavíme výhru 10-3 nad Starou Hutí, kterou jsme dneska rozsekali v přátelském utkání v Noesi pod Pleší. A čekám na Miryho, který stále čůrá, ale už jde, takže já vám předám slovo. Já vám děkuji za pozornost a zatím se hlásím od komentátorského stanoviště. Předávám slovo Miroslavovi. Tak já všechny zdravím, ahoj, čau. Dneska to bylo pro nás takový to klasický přátelský utkání, kde jsme zkoušeli spoustu nových hráčů a já jsem rád, že nám to vlastně vyšlo na 2 poločasy, že jsme si zkusili pár věcí a jsem rád samozřejmě za to, že ten výsledek je takový, jaký je. 10-3 je samozřejmě rozdílem 2 tříd, ale já si myslím, že velká prověrka nás bude čekat příští týden, kdy se ukáže Chlumec na Nový Vsi a já si myslím, že to bude opravdu zápas, který nás prověří. Jinak ještě zpátky k tomu dnešnímu zápasu. Já si myslím, že ten zápas nám ukázal spoustu rezerv. Já si myslím, že v tuto chvíli že nemáme za stolik naběháno, že nám trošku chybí rychlost, že nám trošku chybí práce s balonem, ale to je všechno otázka času a doufám, že na tom zapracujeme, že na tom zamakáme, jak se říká, a že tím tréninkem a tou prací si to všechno jakoby osvěžíme a že to bude dobrý, takže v tuto chvíli doufám, že když potrénujeme, tak že to prostě bude kvalitnější a nemám s tím sebe menším problém a jsem rád samozřejmě za to, kolik nás bylo, protože to číslo, teď nevím, jestli nás bylo 19, 20 nebo 21 v okresním převodu, to je perfektní a byl bych hrozně rád za to, kdyby to vydrželo, nebo kdyby ty lidi chodili takhle pravidelně, pardon, teď jsem se zakoktal trošku, že už mám nějakého toho piváka. Byl bych rád hrozně, kdyby ty lidi chodili a uvidíme, co to přinese do sezóny, ale já si myslím, že pokud to bude takhle fungovat, tak já si myslím, že co se týče nějakého pořadí, jak už tady lidi říkali, že jdeme na vítěz do okresního přeboru, ne, že bych s nima souhlasil nebo nesouhlasil, ale já bych si hrozně přál, aby jsme hráli kvalitní fotbal a aby jsme hráli na špice a uvidíme, co z toho bude. V tuto chvíli je to ode mě všechno a jak to říkal Petr Lukáš, pro Českou televizi Miroslav Durdil, Nová Ves pod Pleší. Díky, ahoj. Dám si pivo ještě. A ještě, jo. My jsme navštívili teď vlastně po hostinství u Petrášků a dali jsme si tady trošku do nosu. Proto vypadám, jak vypadám. Bruno se vám neukáže, já si myslím, že... Ale ukážu, zdárek. Je to jde vypnout. I don't know. Vás zrajíme, ale... No. Olele. Olala. Ať se jako fé. Olala. To je vypnout.